Dobrý den, vítám všechny příznivce robotů VEX. V 8. lekci si vyzkoušíme autonomní jízdu po čáře s využitím barevného snímače. Robota umístíme tak, aby snímač byl nad čárou. Po spuštění robot sleduje čáru, pokud ji opustí, začne ji pomocí jednoduchého algoritmu hledat. Nejprve si musíme připravit dostatečně kontrastní podklad. Nejlépe černou čáru na bílém pozadí. Čím větší kontrast je, tím lépe ji snímač rozezná. Čára je široká téměř 2 cm a je z černé pásky. Po spuštění aplikace ModKit přetáhneme na pracovní plochu v okně robot bloky barevný snímač a podvozek. U podvozku nastavíme porty 1 a 6. U barevného snímače nastavíme port 3. Kliknutím na ikonu ozubeného kolečka v pravém dolním rohu bloku otevřeme okno nastavení součástí. V rozbalovacím menu v okně režim zvolíme nabídku stupně šedi. Jsme informováni o tom, že všechny barevné bloky, které nejsou v tomto režimu k dispozici, budou smazány. Souhlas potvrdíme kliknutím na OK. Po přepnutí na kartu podvozek přetáhneme na pracovní plochu blok po spuštění. V boční liště dole přidáme nové číslo s názvem světla. Je to hodnota odstínu světlého podkladu. Barevný snímač bude po spuštění programu zobrazovat aktuální hodnotu odstínu na displeji. Tato hodnota závisí na osvětlení podkladu a výšce snímače nad podkladem. V našem případě byla zvolena 0. Dole v okně Moje bloky se vytvoří dva nové bloky s názvem Světla. Jeden z nich je určen pro vložení do jakékoliv podmínky, druhý se vkládá do programu a slouží pro zápis hodnoty čísla. Stejným způsobem vytvoříme nové číslo s názvem Tmava. Po spuštění programu snímač umístíme nad čáru a odečteme hodnotu od stínu. V našem případě byla hranice tmavého odstínu nastavena na 15. Pod blok po spuštění přidáme bloky světla a tmava, nastavení rychlosti otáček a rychlosti pohonu. Ve dvou posledních blocích nastavíme hodnotu 20%. Přidáme cyklus navždy, do něj vložíme blok tisk, který vypisuje údaj o odstínu podkladu. Blok smazat a podmínku jestliže jinak. Nyní vytvoříme podmínku jestliže. Pokud je rozmezí odstínu z barevného snímače menší než 0 a větší než 15, je snímač nad černou barvou. Přidáme tedy blok řídit vpřed. Do části podmínky jinak vložíme blok jestliže a vytvoříme podmínku. Odstín ze senzoru je větší než 0. Senzor je tedy nad světlým podkladem a proto vložíme blok otočit se vlevo o 5 stupňů. Vycházíme z předpokladu, že senzor se nachází v malé vzdálenosti od čáry. Pokud nebude čára rozpoznána, vložíme stejnou podmínku. V bloku otočit nastavíme vpravo o 10 stupňů. Tento postup patří k nejjednodušším. V ukázce je ale vidět, že nalezení čáry je pomalé a algoritmus funguje za ideálních výchozích podmínek. Program nahrajeme do řídící jednotky. Po jeho spuštění robota přidržíme nad podkladem a čárou. Zjistíme hodnotu odstínu světla a tmava. Poté činnost robota ukončíme a zapíšeme zjištěné hodnoty do programu. Poté program znovu nahrajeme do řídící jednotky a vyzkoušíme. Postup opakujeme, dokud snímač správně neskalibrujeme.